Dej. Ty se zapostanej. Čuráku! Já si prober se, ty vole. Chceš to do maso, no? Prober se. Čurák! Prober se. Já nejsem zima. Zajímá, vole, ty jako on, vole, teplej, vole. Čurák, vole. Hej, to je moje čepice, ty zmrde. I'm Big Hopper. Ty jsi big hovno, vole, ne hopper. Pojď se normálně. Mě nezajímá, vole. Hej, kam jsme tu čepici, dej sem, nebo... Dík. Já budu si říkat. Klidně se tiskám. To je otázka všechno, co jde, vole. Filip, zapostanej, vole. Hej, narvím tu flašku do sítí, ty vole. Do prdele, do prdele. Oh my prdel! Oh my zub! Pojď si normálně. Slyšíš? To mě nezajímá, vole, jak kdyby si tady tak nemluví. Dobrý nádech. Díma na teď? To je dobře. A to nebudeš mluvit, vole. Já nejlepší by bylo, kdybychom ho teď nechali vyblít, aby v noci byl v klid, víš co? Já jenom říkám. To je dobře, vole. Ty ho natáčí a tady, kdyby je to boukní, vole. Ty seš čurák. Kráťo, viděl jsi to? To Stříhal tady, tohle. neviděl, no. Vidíš? Se podívej tady. Smrdě, ty vole. Hele. Jednou píši s tou flaškou. Tak se uklidni. Debila, ty máš ten rozumbač, pojď tam do radí, já nemám to. Františko, nemáš ho furt. Budu mladí, protože ty máš furt. Kdyby tam prostě, abych natočil kýbl studený vody. Narval jsme něco do huby, aby se zeblil. To je špinavá voda. Dejte mu napít mlíka, vole. Vidíš, že jsi normální, už nadáváš. Ty smrde, břihanský. Hej, běž tady go hlídat. A ty máš panku na koule, ty vede srně. Nech mě bejt. Prober se, vole. Ty čuráku. Ty zmrde. Hej, Michale, čum. Michale. Kriple. Prober, Ty zmrde. ještě ráku, Ty vole, uklidni se, To je že takový spackujeme jak ptáky. čurák. Já mám s ní všude. je dobře, vole. Takový čurák, František. Ty se strč do prdele, vole, nebo ti to zahodím, vole.